Dobrý den, tohle je moje druhý video v sérii 7 videí o síťovém marketingu. Je síťový marketing pro mě? No, záleží na tom, co čekáte. Jestli chcete jenom používat produkty, tak je tady spousta společností, které prodávají výborné produkty. Jestli se vám některý z nich líbí, jděte do toho, budete nadšený, užijete si prostě výsledky z toho produktu. Jestli chcete prodávat produkty, to tež. Vaši klienti vám budou vděční, že jste jim zprostředkovali možnost naučit se něco nebo poznat ten produkt, který jim může pomoct s jejich zdravím, s jejich vizáží a tak dále. Jestli ale chcete dělat biznis, tak musíte pochopit, že pokud nemáte žádné zkušenosti, začínáte z nuly, tak vám to bude trvat minimálně 3, 4, 5 let dostat se na nějakou zajímavou úroveň. Nicméně na té cestě se naučíte spoustu věcí. Naučíte se, jak oslovovat klienty, jak dělat follow-up, jak s nima komunikovat, a minimálně se stanete lepším člověkem, naučíte se spoustu kvalitních informací, spoustu kvalit v sobě vybudujete, které vám pomůžou i v normálním životě. Navíc s každým síťovým marketingu nebo většině síťových společností je systém a tým, který je připraven vám pomoct a ukázat vám přesně krok za krokem, co dělat, abyste mohli začít vydělávat z domova v síťovém marketingu. Takže pokud vás tohle to láká a jste ochotný se měnit, jste ochotný se učit a jste, jak se to řekne česky, máte výdrž, tak rozhodně doporučuji síťový marketing.